Dobrý den, vítám vás u prezentace aplikace Geokoordinátor. Jedná se o aplikaci typu klient-server, kde server vytváří mapové objekty, které jsou distribuovány odpovídajícím uživatelům v terénu. Ti mají k dispozici mobilní zařízení, na jejich displejích se na mapě tyto mapové objekty zobrazují a to umožňuje jejich navigaci a koordinaci v zájmu dosažení určitého cíle. Aplikace si klade za cíl vytvořit koordinační systém pro Policii České republiky, speciálně pak pro jejich pěší jednotky. Uživatel v centrále neboli koordinátor vytváří 3 druhy mapových objektů. Prvním je bod, který reprezentuje místo určení, na které se má ta která jednotka dostat. Dalším je trasa, která reprezentuje způsob, jakým se k tomuto bodu má dostat. A posledním je oblast vyznačující určitý prostor, v němž je například potřeba koordinovat pátrání. Jak můžete vidět, mám k dispozici 2 mobilní telefony. Ten vpravo je Nokia X7, běžící na operačním systému Symbian, a ten vlevo je Nokia N950, pracující s operačním systémem MeeGo. První věc, kterou můžete vidět na obrazovce, je místo, kde se nachází konkrétní uživatel. To je reprezentováno bodem označeným modrým symbolem a vzhledem k tomu, že mám k dispozici pouze jednu SIM kartu, tak vidíme pouze jednoho uživatele. Způsob, jakým jsou uživatelé v terénu organizováni, je vytváření událostí. Událost si můžeme představit jako volání nějakého člověka na centrálu, například, že mu vykrádají chatu. V takovém případě koordinátor vytváří novou událost, kterou můžeme pojmenovat například ABC. A vzhledem k tomu, že ji nepřiřazujeme žádnou dobu trvání, tak bude trvat nekonečně dlouho. K této události koordinátor následně přidá potřebné jednotky a poté po označení odpovídající události vytváří mapové objekty a ty jsou přiřazeným uživatelům v terénu distribuovány na jejich mobilní zařízení. Můžeme tedy vytvořit bod. Tomuto bodu můžeme přidat popis. A jak vidíme, na obou displejích telefonů se zobrazil bod i s popisem. Dále můžeme přidat trasu. A můžeme přidat oblast. V případě potřeby je možné mapové objekty také mazat a v tomto případě jsou smazány taktéž z displejů všech mobilních telefonů, kterým náleží. Uživatelé samozřejmě nemusí patřit pouze do jedné skupiny, a tak si můžeme pro ukázku vytvořit ještě druhou skupinu, respektive událost, a to můžeme pojmenovat například 1, 2, 3. Opět jí nedáme žádnou dobu trvání, aby nám nepřestala platit dříve, než skončí toto video. Do události přidáme například uživatele číslo 2. A jak nyní vidíme, tak v každé události máme přirozené jednoho uživatele. Když nyní vybereme událost ABC a přiřadíme ji například trasu, tak se tato trasa zobrazí pouze na jednom displeji. A když vybereme událost 1, 2, 3 a vytvoříme oblast, tak se tato oblast zobrazí pouze na druhém displeji. Mezi uživatelem a koordinátorem může probíhat komunikace formou textového chatu. K tomu slouží na mobilním telefonu záložka Messages, která umožňuje vytvořit zprávu a tuto poslat na centrálu. Na centrále se projeví přijetí zprávy označením tlačítka pro zprávy žlutou barvou a uživatel tak může vidět, že mu přišla zpráva nyní od uživatele číslo 5. Na tuto zprávu lze odpovědět
a na displeji mobilního telefonu můžeme vidět, že zpráva dorazila. Server si ukládá veškerá data, která mu přijdou i která odchází, proto je možné vytvářet složitější dotazy na databázi a tak například zkoumat činnost konkrétního uživatele v terénu, zda prošel skutečně oblast, která mu byla přidělena, či jakou komunikaci měl s koordinátorem v době, kdy akce probíhala. Tato funkcionalita zatím není implementována, nicméně do budoucího nasazení se s ní určitě počítá. To je tedy závěr prezentace aplikace Geokoordinátor a já vám děkuji za pozornost.